Tam je. A tam je týpek za dropem, tak první pos. Aha, OK. Ti žádný nemá, jo. Já, že to byl granát a on hodil smoke, ne, prostě. Takový bait, ne. Ale dobře se mu to povedlo s tím smokem. To mě fakt dobře jakože vybejtil, hej. Hnedka berem. Trojková helma. Ty on si ji nevzal. M24. Hm. Tak jakože to si vezmu, hele. Loops. Asi osmičku neměli, že? Ty neměli. Škoda. Trošku tohoto si vezmu. Panvičku určitě. Povedám panvičku. 7-6 sami. Jo, no, oni jich víc. Tak aspoň 55-6 si nechám. Kdyby byl nejhůř. No a co teď? Teď můžu jít jakože zpátky, jo? Ty vole, mě poserne. Hele, on tady má auto. Dobrý. Jo. Jakože udělali, jsou fakt kvalitně zpracovaný, no to. Počkej, ono. Aha, oni ji přidali, když takhle. Aha, tak to je dobrý. To je hodně dobrý to řízení teďka. Jak přidali tu animaci, ne? Jak otáčí těma. Jak otáčí tím volantem. Ještě stromeček taky přidali, jo, semka. Taky hodně dobrý, to jo. A hodně dobře je to zpracovaný, to vozidlo. Škoda, že ty. Počkej, funguje ten tachometr? On normálně funguje tachometr, ne? Počkej, zastavím. Lol. On fakt funguje tachometr. Dobrý, ty jo. A je přesnej. Není. Ale to je možná miles per hour, jestli si... No, to musí být jakože v miles per hour asi. Že když je to 15... No. Dobrý, ty jo. Tady někde padal ten airdrop, ty jo. Možná byl ještě dál. Ty asi jo. Tady je ta minivan. A já zůstanu tady v tom, pak si když tak k tomu vrátím, hej. A dobrý. Já myslím, že to dropne tady ten drop, ten další. Jo, je to tady. Tak nic, jedem tam. To padá. Ty nazdar. To už jsou 2 hodiny, jo? Ty vole. Ukaž, kde to je? Ne, to jsem nechtěl. OK, whatever. To jsem nechtěl vyskočit, ale jsem zmáčkl F-ko, ne prostě. Tady ještě hýzí, hej, přestal mě to bavit. Ale osmička. Krozu dropnu na zem. Či jak to dropuješ, jo, takhle. Když tak někdy dropujte ty itemy na zem, protože on potom, k tomu přijde týpek, podívá se do dropu, třeba přijde z nějaké strany, jo, podívá se takhle tabulátorem do dropu a nic tam nebude, jo, tak on má odejde. A ta groza bude přímo tady na zemi, hej. A jdem za střelbou, jdem tady někde. Vítající motorka! Skočil, fuck. Nestřílej po mně. Pojď ty zmrde. Říkal, že tady někoho slyším, vole. Ty vole, ten, teď jsem sil. Ty auto ještě. A ještě ten třetí týpek, si děláš prdel, ne? Dál, dobrý. Aha, tady má ten týpek tu venu. Tak počkej, on tady někde bude čupět, ale ne?
tam je. Pš. Dobrý, má hit. Já mám granáty prostě. A teďka nemůžu vyskákat nahoru, protože... Nevím, jak to tam vůbec vypadá. Mohu jít dolů, ty vole? Pak je ta pro tudma. Nice. Ok, vezmu si smoky, nic moc z toho neměl. Máš rád Fortnite? Hele, ještě jsem to nehrál. Ale třeba u Summita se na to dívám a vypadá to jak dobrá hra. Je to úplně co jináčeho než PUBG. Ale teďka tam budou přidávat nový mod, 50 versus 50, jo. Bude to nějaký limited time, takže jenom na nějakou dobu to bude. Takže to bych chtěl taky zkusit. To asi někdy stáhnu, jestli bude mít čas. Jo, no jenom nervy, to máš přesně tak, tyhle, u HZK máš jenom nervy, tyhle. Ale už je tady zase. On chcípl, to je koko, ten se zabil. Tyhle, to měl tu grozu, no, tak teďka se bral tu grozu, no. Ta byla z toho dropu, jak jsem tam hodil na zem, hele, tam je týpek. Ne, to je strom, aha. Sorry, já jsem slepý. Dobrý, můžeme se přesunout asi. Víš, kolik má ta minivan. HPček. Ale celkem pohodě. Půjdu tady tímhle. Doufám, že to jde dobře do kopce. Oh, moc dobře do kopce to nejde, no, tyhle. Až nějaký dobrý spot. Svidím před sebou ten kamen tam. Jo, tady ten kamen. Nahoře. Tady to zašiju pěkně. S mojí vanou. Jak to brzdí, ne prostě. Tak. Teďka můžeme hledat týpky, no. Ok, tam je jeden, ještě pět teda. Sobím, aby nebyl někdo pode mnou. To nejhorší, to tam zrovna nevidím. A ah, škoda. A ah, máš to tam. Tak to je jeden. To zabavá jak svině? Tak jo, tak já to stáhnu teda. Lol, dostal hit do malíčku, ne? Pak, tam je kopec. To vůbec nepoznáš, kde je kopec a kde není prostě. Tady někdo není, třeba zezadu, mi nejde? Dobrý. Hele, ve Fortniteu můžeš ještě stavět. Tam, co jsem psala? Ta svině se pohla, ne? Zase. On vystřelí a pohne se, ne? Ale jo, má hit už. Dobrý, další sezona u mě, takže oni musí být ke mně, to je dobré, to je dobré. Tam jde na kopci není? Ne, tam už není zóna, aha. Tam? Že bych viděl hlavu. Kejkeř. Jsme druhej, já to asi stáhnu tady za ty kameny, hej. Fortnite je nej.
Ještě tam máš ty jumpedy, co vím. Tak se to dobře hraje s tím jumpedem. Že takhle můžeš flankroll s tím jumpedem a můžeš přistát za něma, no. Jak to? A on mě vyžral, ty vole, to je svině. Zmrt. Au. Takže zigzagne, ne, prostě a... Nakonec. Si skoč třeba. Ještě, hele, to je poslední, takže dobrý. Aspoň vím, kde je, počkám na save zónu. Poslední. On se musí pohnout, takže já ho tady pěkně počkám. Pozeráš resta? Někdy se mi mrknu, když streamuje. Ale já nevím ty jeho streamovací časy, takže většinou ho mysnu prostě. Abys to neobíhalo zleva, třeba taky tam nevidím, hej. Třeba dobrý. Jsou tam i granáty, ve kterých je prácha nová zbraně? Tak to nevím. Tohle dobrý na osmičce, že prostě, že si můžeš odskoupnout na čtyřku. GG, easy. Ty vole. Dobrá hra to byla, dobrá hra.